Jak asi vypadá ten největší burger, který vám je McDonald's schopný naservírovat? Tak přesně na tuhle otázku si spolu dneska najdeme odpověď. To víš, ta zima je krutá a když nechcípne auto mě, tak chcípne kolegům. Ještě třeba 2 minuty a pak to můžu zkusit nastartovat, budeme souběžně. To je zase den, ty vole. Ale jdeme dneska do Mekáče, ještě to bude dobrý. Vůbec nevím, ale kam teďka, jaký Mekáč tady, bude tady víc. Největší Mekáč, co je v Plzni, bych se našel. Mekáč, co je v Plzni. Katedrála svatého Bartolomu. Tak jedem. Mám docela hlad, kámo. Dobrý den, já mám takovou speciální prosbu, jestli by to bylo možný. Chtěl bych ten největší burger, který tady můžeme společně poskládat, šlo by to? Já se zeptám vepředu. Jo, děkuju. Bohužel, máte si vybrat nabídky, bej. A když si vyberu z nabídky, tak tam je stejně ale možnost přidat něco, zvětšit, dát víc druhů, víc kusů masa a takhle, ne? Možná jenom něco navíc. Tak to zkusíme. Tak jaký máte teďka největší burger v nabídce, prosím? Cheese King s grillem a hermelínem. No jdem do toho, bomba. Co se tam dá teda přidat navíc, se zeptám? Slaněná hovězí maso, jalapeno, grillovaný hermelín. Úplně všechno přidejte. Řekla jste Ježíš právě. Je to tomu. Ještě poprosím sodu jednu, abych to vyvážil. Bez led dáme. Sledem. Ještě to takhle. Všechno to bude. Vydal byste si k tomu ještě jablčnou tačku? Jo, přihoďte jí tam určitě, ať je to komplet. Jo, děkuju. A nechcete 2 rovnou? Tak jo. No, jak se to stalo? Paní tě přemluvila, jak v marketák na 2 tačky. Díky, naschle. Co? Tak se na to jdeme podívat. OK, tak... Tak to ne. Dobrý večer, my jsme spolu před chvilkou mluvili a já jsem... Jo, no, tak jo, dobrý den. Ten burger, já jsem si to představoval trošku větší, tak mě napadlo, jestli prodáváte ještě ten naked burger bez těch housek? Bohužel nemáme. A kdybych si objednal zase nějaký velký bez housky, šlo by to, že jo? Double Big Tasty Bacon, ale bez housky. Lidi, jestli sledujete starýho fotra, tak my si občas připadáme jako on s Honzíkem. A tohle je můj Honza. Kam udělej Honzíka. Že to je hrozně dobrý. To je hrozně dobrý. Děkuju, mějte se. Jelikož nechci dělat žádný skutný clickbaity, tak na základě Mekáče je, dámy a pánové, tohle ten největší burger, který si tam můžete objednat. To si děláte prdel, ne? Jako čum, 4 housku, salát, nějaký dressing, nějaký jalapeños, další salát, další velkou spoustu salátu, což je v pořádku, salát burger, já miluju saláty v burger, třeba, jo, to je prostě bomba. O něco, co připomíná slaninu, maso, další maso, jsou tam ty dva sýry, ale furt, nevím, jaký jsem o tom měl přesně očekávání, čekal jsem, OK, měl jsem od toho očekávání trochu. Čekal jsem, že to bude jak v Americe nebo v takových těch jako zahraničních videích, kde přijedeš a řekneš prostě v Mekáči, hoďte mi tam 100 placiček masa. Asi by záleželo pobočka od pobočky, my jsme bohužel to štěstí neměli. Chceme lepší thumbnail, chceme, aby to vypadalo trošku líp. A tak jsme se rozhodli, že tady objednáme další burger, je to Double Big Tasty Bacon, ale je to bez housky, takže nám tam dali raketu salátu. To vypadá hodně dobře. OK. I přesto, že nemá jakoby naked burger v nabídce, tak se o to postaralo docela hezky. A teďka to přiklopíme tím zbytkem. OK, kdyby mi tohle nabídli v ten první moment, tak si řeknu, tak tohle je raketa. Tohle je prostě bomba. Máme tady takový dost provizorní setup, ale jdem se do toho pustit. Já se na to musím postavit. Jdem se do toho pustit. Fakt? Tak to nebudeš vidět, kámo. No to ses posral. Ty vole. A bych řekl k tí chuti. No. Bomba. Je to bomba? Nevím proč, ale mám pocit, že je nějaký důvod, proč nedělají takhle velký hamburger. Dávám tomu 8 z 10. Je to dobrý, ale já vůbec nevím, co se v týpu se děje. Tohle je můj první McBank, kámo. McBank. Hlavně já jsem celý v černém zase, jak vole. Jak Will Smith. Chápu, jako můžu v černém.
Jakože je černý. Ne! Sestavit tohle nás stalo teda 5 kilo. Vyplatilo se to? Já bych řekl, že ne. Za 5 kilo si můžeš dojít na brutální indickou. Na brošu souhlasím. Zkušenost dobrá. Lidi, co kdybych si založil kanál, kde bych prostě jenom jedl? Jo? Budeme se bavit o nějakých daily tématech, budeme se spolu bavit o klešku, je mi to jedno, ale prostě miluji jídlo a chtěl bych žít jídlem, jo, jako naplno, chápeš, takový to, že prostě to je jedno. Mně se strašně líbilo, co dělal Vedry. Když Vedry točil chálku, ty videa jsem prostě zbožňoval. Vždycky, když jsem měl oběd, tak jsem si k tomu obědu sednul, pustil jsem si Vedryho video, abych ten oběd nejedl sám. Bomba. Jestli chcete, budu točit makbenky. Cibulka, slaninka, salátek, masíčko, síreček, další síreček. Jalapenos. OK, tohle z dnešního videa všechno. Díky moc, že jste se koukali a že jste nás doprovodili na cestě za největším burgerem v českém Mekáči. A já se na vás budu zase těšit příště. Tak čau. Čau. Já furt přemýšlím, že si žeru to masíčko ze země. Ještě něco spadne na zem? Tak je to čistá špína. Kámo, je mi zle. Ne, já jsem měl bodos menší kousek, jsem pak rád. Už jsi ještě to? Kámo, já fakt nevím, nemůžu už. Je, taštička!